Dobrý den, milí diváci, vítám vás u sledování magazínu Zlínského kraje. Brány kostelů zůstávají návštěvníkům pořád otevřené. Jen ve Zlínském kraji je 28 kostelů, které se zapojily do projektu Otevřené brány. Mezi nimi je i poutní kostel Narození Panny Marie ve Štípě. Do projektu Otevřené brány, který trvá už 8 let, se ve Zlínském kraji zapojilo 28 kostelů. Ty lákají návštěvníky za doprovodu vyškoleného průvodce na prohlídku interiéru a zákoutí. Lidé se tak seznámí s historií a zajímavostmi daného místa. Je to neustále otevřený projekt, čili to znamená, je možné samozřejmě, pokud se domluví farnost, pokud se domluví obec, a Zlínský kraj tomu určitě nebude bránit, aby se další kostely připojili, přihlásili, protože v loňském roce jsme měli 26 a v letošním roce se právě přihlásili další dva kostely do tohoto projektu. Mezi prvními, který se do projektu zapojil, byl i poutní kostel Narození Panny Marie ve Štípě. Jen za červenec ho navštívilo více než 1200 poutníků. Lidé mají možnost si prohlédnout zde kostel, jak interiér kostela s doprovodem, tak kryptu, kůr, varhany, tak i mohou jít na věž. Ale také teď letos poprvé se mohou podívat do starého kostelíka, který by je už před rokem 1400 a teď ho opravujeme, takže se tam můžou podívat. Ke starému kostelíku se váže bohatá historie. Byly tam pohřbení dokonce i Šternberkové a Nekešové, jediní vlastníci hradu Lukov. Ti si tak pro svůj poslední odpočinek vybrali nenápadný kostelík už proto, že štípský kostel byl jednou z nejstarších církevních staveb v širokém okolí. V pramenech se objevuje už od 14. století. Vnímám, že v té dané obci je tím nejhodnotnějším, ať už je to z pohledu historie, architektury, právě ten kostel. Otevřené brány je společný projekt Zlínského kraje a arcibiskupství Olomouckého. Smyslem je přiblížit návštěvníkům architekturu a umění spjaté s křesťanskou tradicí. Kostely zůstanou otevřené ještě do konce září. Prohlídky trvají od úterý do neděle mimo konání bohoslužeb. Chirurgové z Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně mají za sebou další úspěch. Pacientům vyoperovali nádory o váze 27 a 12 kg. Upozorňujeme vás, že záběry v následující reportáži nejsou vhodné pro citlivější diváky. Chirurgové z Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně se mohou pyšnit úspěchem. Mají totiž za sebou zákrok, při kterém vyoperovali mužům ve věku 68 let a 40 let dva zhoubné nádory. Ty měly váhu 27 a 12 kg. Jeden z pacientů před operací dokonce vážil více než 160 kg a poté měl necelých 120 kg. Než přišel na vyšetření, domníval se, že se jedná o obezitu. I přes rizika tak byla operace nutná. Oba muži i po zákroku zůstali v další péči lékařů. V onkologické chirurgii není totiž nikdy 100% jistota. Pro zlínské chirurgy to ale nebyl první úspěch. Před dvěma lety odstranili nádor ještě o 9 kg těžší. Ten byl zatím v Česku největší. Lékaři se u nás běžně setkávají s nádory vážící kolem 10 kg. Větší nejsou natolik časté. Podívat se, jak tráví svůj volný čas členové klubu českých turistů, mají možnost všichni návštěvníci Baťova mrakodrapu. V třetí etáži jsou totiž k vidění panely nejen s fotografiemi, ale také s informacemi o historii a aktivitách turistických oddílů. Oko návštěvníka však více zaujmou snímky z cest po tuzemsku i zahraničí. K vidění jsou fotografie třeba z Tater, Dolomit nebo ze Slovenské Oravy. Všechny tyto oblasti mají turisté proježděné. Historie klubu sahá do roku 1888 a o tom vypovídá i počet členů. Těch je téměř 40 tisíc. Ve Zlíně se ale první turističtí nadšenci začali formovat před 90 lety. Právě u této příležitosti vznikla výstava fotografií, která bude trvat do 31. srpna. Zámecké letní kino patřilo zlínským filmovým velikánům. Promítání pod širým nebem si totiž připravili organizátoři Zlín Film Festivalu k 80. výročí založení filmových ateliérů.
Pod širým nebem na nádvoří zlínského zámečku se promítalo. Pod záštitou filmového festivalu se tam totiž konalo zámecké letní kino a pouštěly se skutečně filmografické skvosty. Třeba i stará reklama na pneumatiky Baťa v hlavní roli Vlasta Burian nebo Kouzelný svět Karla Zemana, ale hlavně jeho digitálně zrestaurovaný film Baron Prášil z roku 1961. Zámecké letní kino přináší do Zlína si myslím pokračování vlastně oslav 80. výročí založení zlínských ateliérů a my jsme se rozhodli také po nějaké dohodě s městem Zlínem, že zkusíme založit tradici tohoto letního promítání. No a začneme hned tím prvním večerem, který je věnován vlastně filmům Karla Zemana. Protože Karel Zeman je bez pochyby světový tvůrce a byl to skutečně kmenový tvůrce zlínského studia. A právě celý filmový program byl věnovaný tvůrcům studia, třeba i Josefovi Pinkavovi a historii zlínského filmového festivalu. Jeho předchůdcem byly totiž ve 40. letech takzvané filmové žně. Musím říct, že i ty filmové žně jsou pro mě velice srdeční záležitosti, protože to je opravdu nevídané. A když jsem ten film před několika lety poprvé viděla, tak jsem nevěřila svým očím, že opravdu to bylo tady jako v Hollywoodu. Poznat atmosféru Hollywoodu, která před více než 70 lety ovládla Zlín, mohli diváci v rámci sobotního promítání. Zámecké letní kino totiž trvalo dva víkendové dny, vždy od 8:30 večer. Jednalo se o zcela první ročník, ve Zlíně totiž letní kino není. Proto je hlavním cílem organizátorů Zlín Film Festivalu a statutárního města Zlín udělat z letního promítání tradiční akci. Pokud máte rádi cyklistiku, přírodu a jste trochu soutěživí, ještě pořád se můžete zapojit do projektu Vrchařská koruna Valašska. Na vrcholy hor se na kole vydali už stovky cyklistů. Vrchařská koruna Valašska neboli VKV, tento cyklisticko-turistický projekt se nachází ve své polovině. Cílem je zábavným způsobem dostat lidi na kola a následně do přírody na kopce. Tady je aktuální stav. Tak letos obhájil své vítězství Sváťa Božák, což je známý český ultramaratonec, který jako první přejel Severní Ameriku ze západu na východ, ale není primární vyhrát tu naši akci, ale vůbec zdolat všech těch 20 vrcholů v předepsané době, což je 8 měsíců. V hlavní kategorii je nutné zdolat 20 vrcholů, tak se stane z cyklisty biker a držitel VKV. O soutěž je rok od roku větší zájem. Tak, loňský ročník byl rekordní a i přesto už aktuálně máme dvakrát více účastníků v této době než ve stejném období minulého roku, což vypadá, že letos by těch držitelů mohlo být až kolem 400. Právě dětská kategorie zaznamenala si největší růst, protože loni se zapojilo za celý rok 190 juniorů a letos v polovině ročníku máme již přes 200 juniorů z více jak 50 škol celé České republiky. Přestože je většina vrcholů součástí Valašska, mezi účastníky najdete cyklisty z Přerova, Holešova, Zlína, Velehradu a dokonce i z Českých Budějovic. Vrchařská koruna se šíří světem. Tak stejný koncept nebo ten princip soutěže od nás převzal 7 dalších regionů, nejenom z České republiky, ale dokonce 2 regiony na Slovensku, takže v aktuálním roce probíhá 8 vrchařských korun po celém České republice a 2 na Slovensku. Ze Zlínského kraje je to pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou.